Dobrý červnový podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia není ani tak host, jako náš spolupracovník ze Studia Berlín, Zdeněk Chytra, který tady sedí vedle mě. Já jsem velice rád, že tady zase je na náš občasný společný pořad. Zdeňku, vítej a jsem opravdu rád, že tady si budeme spolu povídat. Vladimíre, děkuju moc za pozvání, jsem tu taky moc rád a přeju tobě samozřejmě a našim posluchačům pěkný dobrý večer. Já taky. Tak Zdeňku, v první řadě je náš pořad, má název podle programu Jestli nás čeká v podstatě energetická katastrofa. Mm-hmm. Já se přiznám, že to je, že tenhle ten název vznikl po naší dohodě. Ano. Soukromé. A protože Zdeněk měl, já už jsem to avizoval, má informace, které budou mít zřejmě velký dopad i na nás, jako na německou kolonii. Takže Zdeňku, ano. O co se jedná tady, co se týče té energie a těch v podstatě toho nebezpečí, který nám teďka hrozí. Ano, to nebezpečí je skutečně reálný, je obrovský, protože my, jakožto energeticky, zejména co se týče plynu samozřejmě, jsme závislí na dodávkách z Německa, přitom se jedná ruského, o ruský plyn, ano, ano. Tak Němci jsou tedy rozhodnuti k tomu, že ty dodávky přeruší. A proč? No, protože v rámci těch sankcí vůči Rusku a v rámci teda toho dění kolem Ruska, tak a v rámci teda samozřejmě i té slavné Evropské unie, tak se rozhodli, že si budou hledat jiné odběratele plynu a tedy přeruší ty dodávky toho plynu z Ruska. Ale tam je tak důvod Katar. Tak, já se k tomu dostanu. Důvod není jenom Katar, důvod jsou i Spojené státy americké, protože Němci se rozhodli, a teď zůstává otázka, jestli se k tomu rozhodli sami Němci, nebo jestli je k tomu Američani nedotlačili, což já samozřejmě považuji za pravděpodobnější, protože přece jenom, když trošičku odbočím, tak Angela Merklová, ona sice tu hysterii vůči Rusku na jedné straně začala a pokračovala v ní, ale na druhé straně neohrožovala ten obchod s Ruskem, co se týče právě těch strategických surovin, jako je plyn, ropa a podobně. S ohledem na ekonomiku Německa. Přesně tak. A na hospodářství, fabriky, ano. Průmysl a tak dále. Kdežto, když se dostali k moci socani, zelení a FDP, tak ti už měli částečně připravenou půdu od Merklový. No a jedou tu destruktivní politiku, destruktivní samozřejmě zejména vůči Německu, což má naprosto přímý dopad i na Českou republiku, tím, že jsme přes 80% závislí na německém průmyslu, bohužel tak to je. Takže díky tomuhle tomu stavu vlastně, kdy se dostali do toho vedení tělesti, já je nazývám otevřeně zelení fašisti, k moci v Německu, tak začala teda ta šílená destrukce Evropy. A teď se dostanu k tomu Kataru a ke Spojeným státům americkým. Spojené státy americký samozřejmě dlouhodobě se snaží do Evropy nacpat ten svůj LNG já teď zase nevím, jak se to jmenuje, ale prostě ten jejich velice frakovaný, díky moc, plyn, který je nekvalitní, málo výhřevnej, jeho těžba je naprosto neekologická a je předražený. Oni ho samozřejmě produkují, Američani, ale nemohli ho prodávat, protože ho za ty ceny nikdo nechtěl a nechtěl ho nikdo ani za cenu vlastně těch nákladů. Jo, takže to je fakt číslo jedna. Já tě, jestli můžeš doplnit. Určitě. Ono totiž ten frakovací nebo frakovaný plyn
má pouze asi 30, maximálně 40% výřevnosti, protože je nekvalitní, toho ruského přírodního plynu. Tak proto, když by Němci kupovali ten frakovaný plyn, tak aby měli zachovali stejný výkon, musí ho nakoupit a spotřebovat dvakrát až třikrát tolik za veliký ceny. Tak. Je to přesně tak. No a tady se dostáváme k dalšímu problému. Toho frakovaného plynu je nedostatek, protože ta poptávka po něm tím embargem na to Rusko výrazně stoupla a vlastně tam se zjistilo, že kdyby ta nabídka měla pokrýt vlastně 100% poptávky, tak ani omylem, jo? Protože ho je málo. No, nicméně, vrátím se zpátky, už třeba i Donald Trump chtěl tenhle ten plyn nechat posílat tankerama do Evropské unie, ale tam ta politika byla vedená trošku jinak. Jo, tím se teď nemusíme zabývat. Nicméně, Německo počítá s tím, že bude od USA tento nekvalitní plyn odebírat. A protože ho je málo, tak Němci, nebo německá tato zelená vláda hledá další dodavatele, no a našla ho právě v Kataru. A tady je nejdůležitější, za jakých podmínek. A největší tragédie taky. Je to největší tragédie, ano. A samozřejmě to je to, co mě osobně dělá tu největší starost. Protože německý ministr Habeck byl v březnu v Kataru vyjednávat smlouvu na dodávky tedy toho katarského také LNG plynu, i když ten je trošičku jiný než ten americký, s tím, že on tam přijel jak velký, prostě nafoukaný Němec, budeme se bavit lidsky trošku, v domnění, že to bude fungovat stejně, jako když si Němci odebírají plyn ruský. To znamená, že oni si ho nakoupí si ho vlastně přebytek, no a budou ho vesele rozprodávat se ziskem, s velkým ziskem okolním státům v Evropě, nebo členským státům Evropské unie, zejména do České republiky, tak jak se to děje teďkon právě s tím ruským plynem. Jenomže Habeck velice tvrdě narazil, protože za prvé ta cena, kterou si Katar Arabové tedy určili, tak je mnohem vyšší. Ani média německý nechtěli nebo možná nesměli napsat o kolik, je mnohem dražší než ten ruský. Za druhé, a to je to, co se týká zejména nás, Němci nesmí ten katarský plyn přeprodávat jiným státům v Evropě. Mají to zakázané ve smlouvě. A za třetí, ty dodávky toho předraženého plynu tak si museli nasmlouvat na budoucích 20 let. A sakra. Takže tohle je velký problém. A teďkon největší pecka. Ono nejde jenom o to, že Němci budou platit horentní sumy za tenhle ten nekvalitní plyn, ať už Američanům nebo Kataru. Tady jde ještě o druhou věc, a to jsou dlouhodobé smlouvy na dodávky plynu s Ruskem. A já jsem se na to ptal právě toho jednoho kolegy, který pracuje v Bundestagu. A problém je zejména v tom, že tím, že Německo má ty dlouhodobé smlouvy s Ruskem, tak ono je nemůže vypovědět. Takže ono, i když přestane Německo odebírat plyn z Ruska, tak za něj musí do konce té platnosti těch smluv dále platit. Když by nebyl dodávaný. Ano, takže z toho vyplývá, že se to opět odrazí na cenách pro koncovýho spotřebitele.
A v podstatě na jednu stranu je nám zde mediálně prezentováno, jak se vysílají signály, jak se hledají dodavatelé, jak se hledá řešení. Ale na druhou stranu, a to přiznávají částečně i německá mainstreamová veřejnoprávní média, prostě nikdo v Evropě, snad kromě Španělska, který to tahají tuším z Turecka nebo odkud, tak nikdo v Evropě žádný řešení na ten plánovaný výpadek těch ruských dodávek nemá. Prostě není. Kromě Rakouska a Maďarska, které si udělali bilaterální smlouvy o dodávkách plynu, ano. Taky dlouhodobé. Mám takový dojem, že Maďaři na 15 let a na stejných 15 let i Rakušané. Ale teďka, Zdeňku, jak to bude tím, když náš pan premiér Fiala na popud paní Ursuly von der Leyen prohlásil, že Česká republika dostala výjimku na odebírání ruských fosilních paliv, tedy ropy a teda nafty a plynu, do té doby, než se vyřeší náhrada. To znamená, že jestliže Německo, které přes nás tahá plyn a my si z něj uloupneme to, co potřebujeme, ale platíme to Německu asi trojnásobně, než to kupuje ono z Ruska. Přes Lipskou burzu, ano. Takže oni, když přestanou ten plyn dodávat, no tak ten plynovod se zavře a Česká republika bude naprosto bez plynu, tak jako se to stalo už v Polsku, když Rusko zavřelo u ty Skovranky ten přechod, protože tam byly nějaké podmínky a velká, nebo určitá část Polska se ocitla na několik dní naprosto bez plynu. Ty lidi se nevykoupali, neuvařili. Než teda Poláci zajistili dodávky od někud jinut, z nějakého jiného přechodu a tak dále. Ale Zdeňku, co brání českým politikům, aby šli a udělali si bilaterální smlouvu s Ruskem na dodávky ropy a u té ropy je to u nás ještě mnohem horší než u plynu. Tam jsme závislí z 90%, abychom si udělali něco podobného, co udělali Rakušani a udělali Maďaři, kteří jsou taky, tyto dva státy, členové Evropské unie. Rakušani nejsou členy NATO, ale Evropské unie ano. Co tomu brání? Nebrání tomu politicky, tomu nebrání vůbec nic. V rámci doporučení Evropské komise o časovou prodlevu, než se zajistí nějaké náhradní řešení. Brání tomu zaslepenost naší vlády. Tak, no spíš arogance, já bych řekl vysoká korupce, protože tuhle destruktivní politiku snad nemůže nikdo dělat bez nějakého vlastního prospěchu. To jako to prostě není možný. A nebrání tomu v podstatě vůbec nic, protože by stačilo. Úplně za prvý, jak jsi říkal, tu závislost na té ropě, tak ale i s tím plynem je to stejný. Tam je to mezi 80 až 90%. No, my produkujeme zhruba 1%. Ani nic se nesnad. Ani to snad ne. Jo, takže... To tam nějaký naleziště Ukbel na Moravě, ale to je prkotina. Takže a tady by stačilo, kdyby Fiala se dohodl se Slovákama, uzavřel s nima smlouvu a v podstatě by se bral plyn přes ten plynovod, co vede přes Ukrajinu. A tam to by byla jednoduchá smlouva, která by v podstatě zajistila ty dodávky. Protože na jednu stranu Zelenský řve, ať už je to na půdě Evropské komise, nebo ať už je to teďkon v Davosu, tak furt řve po ostatních, ať všichni dají embargo na Rusko, ať neodebírají plyn, ať neodebírají ropu, ale přitom právě Ukrajina je ta,
která na těch dodávkách toho ruského plynu nejvíc vydělává. No ano, on nám dokonce Zelenský za to, že mu posíláme zbraně za, teď už jsme jim poslali zbraně za 4,2 miliardy korun, protože za 3,5 miliardy jsme jim už poslali a teďka Černochová žádá, a nemusí žádat sněmovnu, ale vládu, protože je nouzový stav, že jo, a tam se vláda s nikým nebaví, o dalších 700 milionů. Jo, a on za to, že my mu pomáháme, jsme jedni z největších ukrajinofilů na světě. Je to tak. Tak on nám zdražil platbu za tranzit ruského plynu přes Ukrajinu. To je prostě neuvěřitelný. Jako ten, to, jak se Zelenský chová, tak to prostě nemá obdoby. Nicméně Zelenský teďko narazil, já trošku odbočím, protože o tom psali taky německý média, oni mu Američani nejdřív slíbili nějaký střely taktický nebo něco takového. Taký Himmers nebo? Něco takového a teď mu konce minulého týdne dali vědět, že mu jako nic nepošlou. Takže ten je teda vzteklej, jak to... Ale to jenom pro zajímavost. Nicméně, co se týče těch dodávek toho plynu a té ropy, ono je totiž to úplně jedno, jestli dojde k výpadku ropy nebo k dodávek ropy nebo k výpadku dodávek plynu. Jakmile dojde k masivnímu výpadku alespoň jedný z těch surovin a nebude k ní náhrada ve stejné míře adekvátní, tak bude obrovský, ale obrovský malér. Protože my si musíme uvědomit, že já dám příklad. V Německu je spousta elektráren plynových. A plynové elektrárny samozřejmě jedou na ruský plyn. A tyhle ty elektrárny, pokud vypadnou, jakože pokud dojde tedy k tomu úplnému přerušení těch dodávek do Německa, tak vypadnou. Tak máme po Evropě blackouty, prostě, který jako jsme tady nezažili. Ano, nevídaných rozměrů. Ano, je to tak. Proto Němci, já to ještě jenom doplním, proto Němci, a to jsme teď u toho, jak se jim začíná ta jejich politika ideologií, protože to nemá s ekonomikou, hospodářstvím nebo čímkoliv už nic společného, to je vysloveně ideologie, ten Green Deal a tato zelená politika hroutit, protože minulý týden německá vláda rozhodla o tom, že vlastně připraví na provoz zpátky uhelné elektrárny, které jsou odstaveny v Německu, aby právě nahradili výpadky. Ty výpadky. Jo? Takže... Ale už to bylo, tenhle ten trend byl vidět už od Evropské komise, která ustoupila od toho uhelného embarga a začala tvrdit, že teda to uhlí, když se správně ty elektrárny odsíří a já nevím, že ono tak strašné není. Jenomže, jestliže nám přestanou Němci dodávat plyn, který jde přes nás, v podstatě Oranienburg, nebo jak se jmenuje ten plynovod, jo, tak to nebude jediný problém, Zinku. Tady už byly snahy minulých vlád o to, aby se vypověděla smlouva s Ruskou federací na dodávky palivových článků do našich jaderných elektráren, tedy Temelína a Dukovan. Dokonce byly donuceny našimi vládama, tím ředitelé těch firem, objednat palivové články od Westinghousena. Nebo Westinghousu. Jenomže oni ty články, když se začaly zavádět, jak jsem se dočetl, a znova říkám, nejsem vůbec jaderný odborník, budu se o tom bavit příští týden s panem Minkem Beranem, tak oni si jim začali rozpadat. To znamená, že oni je museli, aby nedošlo k nějakému kolapsu, protože ty Westinghouse palivové články byly úplně jiný, než na jaký jsou dělaný ty reaktory, tak to museli hrozně rychle vytáhnout. A hrozně rychle se omluvili Rusům a požádali o dodání jejich palivových článků do jaderných elektráren, čímž Rusové zareagovali promptně a druhý den tady přistávala letadla
s těmi palivovými články i zajištěný doprava do těch elektráren. Jestliže se naplní embarga na dodávky veškerých surovin z Ruské federace, tak v podstatě se zavřou jaderné elektrárny, jak Dukovany, tak Temelín, protože ty západní od Westinghouse palivový články tam nefungujou. Tak, tady a byli bychom nejenom bez možnosti topit plynem, ale i elektrika by nebyla. Ano. Tady je důležité ještě říct nebo dodat k této americké firmě, že to je vlastně firma, která vznikla, nikdo neví jak. V životě se tato firma jadernou energetikou nezabývala a v podstatě to, co oni začali produkovat, tak bylo tak nekvalitní, čímž se světově, teda jako to se šířilo po celém světě, že to je úplná šílenost. Zdiskreditovali. A hlavně tato firma byla, nevím, jestli ještě je, ale v té době, kdy se vlastně dělo to, o čem si teď tady hovořil, tak byla v těžkých dluzích a v insolvenci. Ona v podstatě zkrachovala, Westinghouse. Koupili ji údajně Kanaděni, ovšem za těma Kanaděnama jsou úplně jiný peníze, které nejsou vysledovatelné a investigativci ve Spojených státech a v Kanadě nastínili, že by zatím mohly být izraelské peníze. Takže není to úplně jisté. A k tomu Westinghouse ještě, on vždycky ten Westinghouse musel vyhrát tu zakázku, najal si firmy, které to uměly stavět, ano. A přidal si k tomu 30%, a to znamená, že ta firma jim to zaplatila za peníze, za který to normálně dělala. No a oni sebrali 30% navíc, že jo, a měli v podstatě, aniž by cokoliv produkovali vlastně, tak vydělávali peníze. Ale přesto zkrachovali, protože zavinilo to to, že oni takhle stavěli několik jaderných elektráren a přímo ve Spojených státech měli postavit asi za 8 let nějakou jadernou elektrárnu, jméno na mě nechtějte, to si nepamatuju, byl to tam uvedený teda. A oni za 15 let to nedokázali postavit a mezi tím už ten stát americký, protože to platil ten stát, ne federace, ale ten stát, tak zaplatil už o polovinu víc, takže to nakonec po 15 letech ten stát odpískal a tu jadernou elektrárnu nedostavil a nechali zbourat. A tady u nás jsme, naše slavná Fialova vláda odmítla do tendru na modernizaci Dukován a dostavbu dalšího bloku Temelína, vyloučila jak čínský, tak ruský Rosatom. Přičemž ruský Rosatom je firma, která postavila nejvíc jaderných elektráren na světě, které nemají žádné problémy. Ty sluníčkáři řvou, a co Černobyl? Černobyl nebyl tak, ten průšvih, který tam byl, nevznikl technologií, ale lidským selháním. Protože tehdejší politici, to byli politici ukrajinští, ale jako v rámci Sovětského svazu, to chtěli urychlit a ten ředitel nebo ten šéf toho Černobylu, který tam teda zemřel, tak se tomu bránil a oni mu dali přímo nařízení, že musí zvýšit ten výkon tak rychle, že to neodpovídalo bezpečnostním předpisům a to bouchlo. Jo? Takže tam nebyla zásluha nebo vina ruské technologie, ale lidského politického selhání. A teď jsem zvědav, Zdenku, a to je moje otázka, jestli vůbec se někde dočetl, protože německý tisk i ten mainstream je přece jenom otevřenější než český. Je to tak. My tady jsme nejvíce cenzurovaným státem celé Evropské unie. Já jsem tuhle pomocí překladače, protože to neumím, tak jsem si četl nějaké články ze Španělska a já jsem si říkal, tady kdyby jsme to napsali, kdybych to já přečetl jako moji myšlenku, tak budu mít na krku další trestní stíhání. Jo? A tam to běžně jde.
I v Německu. No tak... Tam zase nejdou jiný věci, které jdou u nás, jo, ale jako ta cenzura, tady je tvrdá ta cenzura proto, protože my nesmíme zapomínat, že i když jsme malej stát, tak jsme velice významný stát a velice významný. A to zejména právě energeticky, to nemusíme o tom diskutovat, o tom, jak jakože prodáváme, v podstatě darujeme elektřinu Rakušákům a zejména Němcům. Darujeme, ano. Darujeme. A samozřejmě jako vazalové Německa, tak jsme prostě důležití. A oni vědí, že my máme trošku jinou mentalitu než ti Němci, že jsme mnohem zvědavější, protože Němci to jsou lidi, kteří většinou žijou podle návodu k použití. Klasický německý prušácký drill. Tak, a kdežto Češi se přece jenom trošku i dokážou zajímat, kor když je nějaký pruser. Takže na nás se tady musí z té německé strany hodně šlapat. A to je ten důvod, a nehledě na to, že my jsme velice důležitou i křižovatkou obchodních cest, když to tak řeknu, mezi východem a západem, takže tam jako není o čem. Klausewitz, když si prohlásil, že kdo ovládá středoevropské státy, Čechy, Slovensko a Polsko, ovládá Evropu. Ano. A v podstatě to tak je. A proto, jak jsou tady názory lidí, teď trochu tu odbočuju, ale je to důležité říct, že bychom se měli stát neutrálním státem, jako je třeba Švýcarsko, tak zaprvé Švýcarsko už neutrálním státem dávno není, protože ono je takzvaným spolupracujícím státem s Evropskou unií a poslouchá stejně tak, jako poslouchají členské státy. A za druhé, ty velmoce, protože tady probíhá 200 let velmocenský souboj euroatlantického a euroazijského svazu. Ano. Teda myslím zemí. Zemí, jo. Jo, bloků. A Česká republika je most. Přes nás to zkrátka musí, takže žádná velmoc, ani ten tehdejší Sovětský svaz, proto k nám sem vlítnul v 68. roce, protože si nemohl dovolit nás pustit západu, ale tak i teď i to Německo a ta Evropská unie si nemůže dovolit, abychom my se přifařili k někomu jinému, a nebo, nedej bože, byli suverenním, nezávislým a státem bez neutrálním. Tak. Já chci jenom říct jednu věc, já jsem to Vladimirovi říkal krátce před vysíláním, tady ty sluníčkáři, tyhle ty eurohujeři, tak oni hodně často a velice nahlas teďkon křičí, že se nám závislost na Rusku vymstí nebo vymstila. Nicméně já to vidím úplně jinak. Já vidím to, že naopak České republice se brutálně vymstí závislost právě na Německu. Protože my jsme se úplně všeho vzdali jenom pro blaho a dobro Němců, když my přes tu lipskou burzu nebo pseudoburzu, která vznikla jenom kvůli tomu, aby nás ožebračovala, aby nás v podstatě legálně mohli okrádat, tak my přes ní, nebo tedy daňoví poplatníci, nebo odběratelé, řekněme, lépe řečeno těch energií, které přes tu burzu se nakupujou, tak v podstatě dotují štědře například německý sociální systém. Ano, tam většina peněz jde do německých penzijních fondů, které tam mají akcie. Ano, takže tohleto není vůbec žádná sranda. A v podstatě my, kdyby jsme si ponechali ty výsady, které jsme si ponechat mohli, já se hned dostanu k Lisabonské smlouvě, protože to, když jsem zjistil, tak jsem šel úplně do kolen, tak my bychom byli naprosto ekonomicky někde úplně jinde. Teď se dostanu k Lisabonské smlouvě. Jenom Zdenku, nezapomeň, než se dostaneš k Lisabonské smlouvě, je to důležité, já řeknu ještě jednu velice důležitou věc. Tím, že Německo přistoupí pravděpodobně k tomu embargu ruských fosilních paliv a vůbec surovinovým zdrojům,
tak poklesne německá ekonomika, jak jsem se dočetl, tak poklesne až o 40 až 50%, přičemž nejhůře bude postižený automobilový průmysl. To znamená, že Česká republika jako hlavní vývozní artikl má montovnu automobilů, automobilismu, automobilového průmyslu, takže my bychom tady pravděpodobně museli zavírat všechny fabriky, včetně Škodovky, protože za A bychom neměli energie na to, elektriku a plyn, a všechny fabriky jedou na plyn. A za druhé bychom neměli kam komponenty dodávat. A za třetí, díky naší v podstatě vlastní zrádné politice této vlády, ale už vlády Babiše, ano, protože nesmíme zapomínat, že všechno to, co dělá Fialova vláda, nastartoval Babiš. Jo? Tak díky tomu my v podstatě nic jiného nemůžeme dělat. A třeba Škodovka, když už jsem se o ní zmínil, tak největší odběratel byla Čína a Ruská federace. A teď jsem se dočetl, že v Číně se zavřely všechny fabriky, které Škodovka za naše peníze tam postavila, že se tam vyráběly naše Škodovky přímo v Číně, a neprodala se tam, nebo nesmí se tam prodat jediná Škodovka, stejně tak jako v Ruské federaci. Zatím nám berou ty Škodovky, pokud je vyrábíme ještě, tak nám berou ty satelitní státy bývalého Sovětského svazu. Ano. Ale největší dva trhy, Čína a Ruská federace, nás totálně ostřihly. Tak jsem zvědav, jak dlouho bude ještě ten náš automobilový průmysl vůbec fungovat. A protože zaměstnává Zdenku nejvíc lidí, umí si představit, co by to pro Českou republiku a její sociální systém, při tom, jak my jsme štědří vůči cizincům a skrbličtí vůči českým občanům, teda myslím vládně, co by to znamenalo, si já osobně nedokážu ani vůbec představit. Tak já si to představit trošku dokážu. Byl by to absolutní krach. Já si dokážu i představit to, že by tu vypukly i sociální nepokoje, protože ten propad by byl naprosto enormní. Kor, když nám sem teď přišlo, já nevím, kolik, 400 tisíc Ukrajinců. Ono se říká, že oni nevědí přesně vůbec, kolik jich tady je. A dokonce jsem viděl odhady, že dalších 200 tisíc tady jich je, aniž bych o nich vláda věděla, protože jestli to byl rozkaz, nebo jestli to byla jejich blbost, nevím, ale od samého počátku oni je sem pouštěli otevřenýma dveřma, aniž by si zkontrolovali, jestli to jsou opravdu Ukrajinci. Podívej se, tohle zase, na tomto případu je krásně vidět ta servilita Fialovo vlády na Němcích, protože ta Pfizerová, ta ministryně vnitra německá, tak ona řekla nebo přikázala, že se nesmí zjišťovat identita a v podstatě se provádět jakýkoliv kontroly lidí přicházející z Ukrajiny. Myslím, že to bylo 3-4 dny na to, Fiala nebo ta Fialová vláda okamžitě udělala to samý. A v podstatě se nezopakovalo nic jiného, než postup, který použila poprvé v roce 2015 Angela Merkelová. Ano, ano. Jo, takže to je prostě, to je to popření vlastně vůbec celých těch azylových zákonů a podobně. Ještě než si dostaneš k Lisabonské smlouvě, jednu poslední poznámku. Celá Evropská unie dělá jenom přesně to, co nazižuje nový světový řád. Globalisti. Globalisti. To nic jiného to není. Ne. Teď si to tam nastínili v Davosu zase další pokračování. Teď tam byl Habeck, byl tam ředitel Pfizeru, byli tam i ty Arabové z Kataru, sešli se tam všichni. Takže jak na nás. Ano. Takže teďka jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct. Teď jsme to zamluvili. Promiň. No, já jsem měl něco ještě krátkou poznámku k tomu,
ale teďka mi to vypadlo, takže začnu mluvit o té Lisabonské smlouvě, já si vzpomenu potom. Dobře, jak to se ti omlouvám, že se ti to zakecá. Ale nicméně my tu máme ještě jednu zásadní a důležitou legislativní věc. Kritici Lisabonské smlouvy, než jsme ji podepisovali, bylo to v roce 2009, tuším, tak kritizovali zejména bod, který hovořil právě o energetice. Že pokud tu Lisabonskou smlouvu přijmeme, tak přijdeme o suverenitu vlastně v rozhodování o naší vlastní energetice. Ano, my jsme se vzdali. No moment, ono to totiž to není tak jednoduchý, protože já jsem tu Lisabonskou smlouvu četl teď minulej týden, já jsem to tam hledal, všechny ty odstavce týkající se energetiky a skutečně se tam píše, že Evropská unie nebo Brusel má teda pravomoc, ale pozor, spolurozhodovací pravomoc v otázkách energetiky. Rozebírat to dál nebudu, protože to není důležitý. Nicméně, co důležitý je, my, nebo respektive tehdejší vláda, já nevím, kdo tam tenkrát seděl, jestli Topolánková vláda, Topolánek. Tak ty udělali obrovskou fatální chybu. Oni se v podstatě vzdali v těchto otázkách práva veta. Tudíž automaticky tím přešla ta pravomoc v otázce energetice jen a pouze na ten Brusel. Takže pokud by tady byla, uvedu modelový příklad, energetická krize taková, že by Česká republika opravdu trpěla tím nedostatkem plynu, ropy, elektřiny a nevím čeho všeho, tak Brusel, aby chudáčci Němci netrpěli, tak nám všechno můžou sebrat, nás tady nechají klidně, bez ničeho. Naši vlastní elektřinu si vemou. A jak ty Němce za ty roky, co tam sem znám, tak oni by to klidně udělali. No. Jim je to úplně jedno. No. Protože tam už by šla ta jejich solidarita někam k šípku. Jo? Protože oni mají doppelmorál, oni mají dvojí morálku. Jo? A tím jsou teda jako opravdu věhlasní. Takže tohle to je další zásadní bod, který prostě je naprosto špatně. A to jsem chtěl říct právě k té Lisabonské smlouvě. Nicméně, abych tady nemluvil jenom negativně, tak teď už se na německé vládě hovoří o tom, ale jsou to jenom úvahy zatím, že pokud by tedy se ty dodávky toho, zejména tedy mluvíme o plynu, ty dodávky toho plynu nenašly tak, aby teda pokryly ten výpadek toho ruského plynu, takže by Německo udělalo výjimku a uvalilo by teda embargo jenom na ruskou ropu. Ale ten plyn teda jakože by si ponechali. Jestli to tak dopadne nebo nedopadne, já si spíš myslím, že to tak dopadne, protože německý průmysl, německý firmy korporace, které tam jsou, tak jsou úplně šílený z toho, co tato vláda dělá. Ty jsou úplně vyřízený z toho a samozřejmě jako první se ozvali, když tedy s těma nápadama Berboková a podobní zelení šílenci přišli. Zprvu to bylo tak, totiž to, a zejména se ozvali potom, co Berboková s Habeckem prohlásili do médií, že v zimě je německá vláda připravená odstavit na několik týdnů veškerý průmysl. Na několik týdnů. Což samozřejmě by znamenalo absolutní katastrofu nejenom pro to Německo, ale jak jsem říkal, i pro nás. Tam totiž to německá vláda slibovala, hlavně aby měla ty voličské hlasy, nebo tu přízeň tedy občanů, že první jako na místě v těch prioritách jsou německé domácnosti. Jenomže se ozvali právě tyhle ti zástupci těch korporací, firem a tak. A najednou Berboková otočila
Habeck taky otočil, a teda, že se budou muset uskromnit i ty domácnosti a že teda jako ten průmysl by se asi nevypnul úplně celý. Což zase vyvolalo takovou větší nervozitu mezi Němcema a v podstatě ta německá vláda, která tam teďkon je, tak oni nevědí vůbec, co činí a co mají činit. Oni nemají žádný politický, hospodářský, ekonomický plán. Oni jenom právě poslouchají to, co jim přijde, jak říkáme, od těch globalistů, co se dohodne například v Davosu, a v podstatě podle toho jedou. Jenomže teď s tím teda těžce narážejí. A já se modlím za to, aby ta vláda, tak jako ta Fialovo v České republice, tak i ta Olafa Scholze v Německu, tak aby opravdu narazili tak tvrdě, že už se z toho nikdy nevezmou a nikdy už se nevrátili na to politický, do té politiky, protože to, jak jsme si dělali kdysi srandu, možná si na to, Vladimíre, pamatuješ, ono možná se nám po mamá Merkel bude stýskat. Ano, říkalo se to. Tak opravdu teď už, já teda Merkelovou úplně jako vůbec, jo, protože ona to celý vlastně hrála, ona to hrála tak na ty dvě strany a připravila jim tu půdu. Já ještě o Merkelovi teď budu mluvit dál, protože to jsou ty zajímavé věci, které se tam dějou. Tak opravdu ona aspoň nepřešla ty hranice, které by vysloveně právě například energeticky, protože ona ta energetika, ona přejde automaticky i v potravinovou krizi. To si spousta lidí vůbec neuvědomuje, že nebudou potraviny, jo, a takové věci. Takže to je to prostě katastrofa. Já tě jenom doplním. Určitě. Ona Merkelová to nedělala z nějakého lidumilného podnětu, ale uvědomme si, že já jsem tady už před 8 lety nastiňoval plány nového světového řádu globalistů. Mm-hmm. A tam to bylo rozdělené do etap. Mm-hmm. Za frau Merkel nebyla ještě situace zralá natolik, aby se spustilo to, co se teďka spouští, to znamená energeticky zničit a tím pádem hospodářsky zničit Evropu. To se teprve stalo až teď. Takže Olaf Scholz k tomu přišel jak slepej k houslím. Kdyby tam byla Merkelová, tak by se to stalo za Merkelovou. Uh-huh. Stejně tak jako tady u nás sklízí Fiala úrodu, kterou zasil Andrej Babiš. Uh-huh. Jo, takže to bylo všechno jenom naplánované, Zdenku. Tak to jsem ti skočil do toho. Není to zásluha žádného lidomilnosti Merkelovi, ale to jsou ty plánované etapy, které zkrátka časově se dodržují. Ano. Ono to funguje tak, že oni vždycky něco začnou, jo, v rámci té přeměny a trošku se vrátí zpátky nepatrně, aby ty lidi tak zase jako aby ty lidi se nenaštvali na to, že by vyšli do ulice a vzali vidle do ruky. Tak, jo, a potom přijde další vláda a ta prostě jede, a takhle to jelo vlastně, takhle to jede posledních 30 let. Teď už se dostali opravdu k moci ti, kteří mají to dílo zkázy, protože to, co se děje v Evropě, to je opravdu naprosto destruktivní, zničující politika a je to naplánovaný právě tou agendou udržitelného rozvoje 2030, která je právně závazná, plní se a ty cíle se musí do toho roku 2030 splnit. A tam je to rozdělený, jak ty mluvíš o těch etapách, ten první cíl má být, těch prvních cílů má být dosaženo do toho roku 2025 a ta zkáza potom za těch 5 let do toho roku 2030, tam už má být proběhnout ta přeměna, kdy teda my tady budeme mít všude ty soláry už jenom a větrníky a nebude se tu kouřit a nebudou jezdit auta ve městech a tak dále a tak dále. Prostě. A hlavně ještě jednu věc nezapomínej. Je plánovaná výměna evropského obyvatelstva. No, já jsem, Vladimíre,
teďkon dostal jedno velice zajímavé video, který natočil německý deník, on je to teda sice bulvár, ale alespoň v tomhletom směru oni informovali teda velice dobře a drží se toho, ten Bild, kde Bild přinesl rozhovor, já si jména teďkon nevzpomenu, ale není to důležitý, jednoho virologa, ale který nebyl v minulosti nijak viditelný, nebo že by byl kritikem, nebo jo, s nějakým šaškem, s tím pseudoexpertem, oni Němci mají na všechno experty, to je jeden expert vedle druhýho, právě z ministerstva zdravotnictví. A ten virolog tomuhle tomu šaškovi z toho ministerstva jasně řekl, aby to tady, on řekl, že já mám tady v ordinaci, protože on je praktikující i lékař, já mám v ordinaci lidi denně, kterými přicházejí po očkování proti tomu covidu, že mají dlouhodobý neuvěřitelný potíže zdravotní, že se toho nedokáží a nemohou zbavit. Těch lidí jsou po celém Německu tisíce a to číslo, nebo ta, aspoň on jak to popisoval, tak podle té návštěvnosti a podle tedy samozřejmě i vyjádření, protože konzultují si to s kolegama, tak, že ta návštěvnost těchto z těch lidí v těch ordinacích neuvěřitelně stoupá. A mimo to, taky právě otiskl nedávno i mainstream německý, že dokonce v nějaký zemský vládě, to tuším bylo, požadovali, aby se vysloveně otevřely nový ordinace pro lidi, kteří speciálně trpí jenom těmi vedlejšími účinky na ty vakcíny. A je to z toho důvodu, že spousta těch lékařů, vlastně, ke kterým ty lidi chodili, tak těm lidem i ty vakcíny dávali. A tyhle ty lékaři, oni ignorují, oni vysloveně ignorují tyto pacienty a v podstatě, a to napsal mainstream, a zlehčují vlastně ty jejich stížnosti A problémy. A ty problémy, jo, což je naprosto neuvěřitelného. No a tenhle ten virolog v tom Bildu řekl jednu věc, která mě velice zarazila a přiměla mě k velkému jako taky zamyšlení, protože on řekl, do 10 let, aby jsme tady neměli to, co tady bylo v těch 60. letech, kdy tam dávali těm ženám v Německu ty vakcíny a oni potom rodili ty... Kontragenová aféra. Ano. Aby to nedopadlo tak a aby tady do 10 let nezačali masově vymírat lidi. A toto vyjádření, přímo takhle to tam řekl natvrdo, a toto vyjádření právě zveřejnil ten Bild, já to můžu potom taky třeba jako zveřejnit, nebo to pustit klidně i do rádia, protože to je něco, co už opravdu není žádná sranda. No a on tam samozřejmě taky mluvil o tom, že ty vakcíny jsou v podstatě vakcínami, které mají jenom to částečný nebo zkušební schválení. Nebo ano, tam bylo několik šarží. Tam oni přesně vědí, ty distributoři těch Pfizeru a těch ostatních vakcín, které šarže jsou které. Tam byla jedna šarže, která byla placebo. To znamená, že tam byl nějaký solný roztok, který přirozený lidskému tělu. Nic to těm lidem nezachránilo před covidem, ale on to taky nemělo za účel chránit, ty vakcíny, ale taky neuškodilo. Pak tam byly šarže, které měly zvedat imunitu proti k tomu covidu, ale měly ty vedlejší účinky právě díky tomu S-proteinu a tak dále, spike proteinu a tak. A pak tam bylo, ale i šarže, bylo to srdce nejmenší počet těch, které vedly k tomu, že ti lidé začali velmi rychle umírat na srdeční problémy, na zánět svalu, srdečního svalu. A především se to začalo projevovat u mladých sportovců, kteří byli těmi vakcínami navočkovaní. Takže tohle se dneska už taky ví, ale nikdo z těch píchačů nevěděl,
která šarže je která. Uh-huh. Oni jenom museli vypisovat evidenční čísla, ano. Ale ten, co, která šarže byla, to se nedozvěděli. To se dozvěděli až tam, v tom, kde to všechno spunktovali, uh-huh. Protože tam měli ten algoritmus na to vypracovaný. A druhá věc je, zároveň s tím letím vymíráním evropského původního domorodého obyvatelstva se tady naplňuje Kalergiho plán o výměně obyvatel a proto už třeba ta naše zrádcovská fialová vláda hovořila o tom, že Ukrajincům, ale i nejenom Ukrajincům, oni řekli uprchlíkům, jo, to jsou třeba i muslimští, afriští uprchlíci, k tomu se ještě dostanu, mm-hmm. Protože to vůbec neskončilo. Ne, ne, to teprve to, začalo. To jede, tak ti očkovaní nejsou. Mm-hmm. Takže ti dostanou urychleně občanský práva, aby mohli volit, protože jestliže tady přijedou uprchlíci a budou dostávat měsíčně nějaké dávky, které jim budou stačit k živobytí, koho budou volit? No toho, kdo jim ty dávky zajistil. Ano. Takže tady to je ta Kalergiho výměna obyvatel. A teď se tě zeptám, Zdenku, už jsme se o tom jednou bavili, ale já vím, že oni ti migranti, ti západní migranti nebo východní migranti, teda jižní, Afrika, Asie a Arábie, tak oni mají minimální procento pro očkovanosti. Mm-hmm. No, ono je to daný tím, že ono to bylo krásně vidět na Berlíně, protože těhle ti migranti, oni si žili svým životem. Oni tak. Tím, jak mají ty svoje geta, protože to není nic jiného, takový Neukölln je prostě muslimský, islámský ghetto, tak jak oni mají tyhle ty celý čtvrti, tak je nezajímá to, co říká politika, nebo jo, jim je to jedno. Oni si tam žijou svým vlastním životem. Takže když poslušnej ovčí Němec byl zaligrovaný doma, tak tam byly narvaný ulice, jel tam v obchod, jel, prostě tam to žilo. Jo, takže oni jsou takový, je teda samozřejmě, tam hrála roli i to, že někteří ty imámové, protože oni nikoho jiného neposlouchají, tak se nechali přesvědčit, asi víme jak, za peníze určitě to bylo, tak aby jim řekli, hele, běžte se navočkovat, jo, tak někteří to udělali, ale nepřekvapuje mě, že většina z nich prostě není, jo, to mě nepřekvapuje. No to je to samé jako tady u nás, ti váleční uprchlíci, a teďka nehodnotím, jestli utíkali ekonomicky nebo ne, protože pan ministr vnitra už sám přiznal, že tady existuje takzvaná dávková turistika. Uh-huh. Že sem jezdí celé rodiny si pro měsíční dávky a peníze od bank, zase odjedou na Ukrajinu, kde se vůbec neválčí, ano. A za měsíc přijedou znova a budou další dávky. Takže to už dneska taky vědím. A už přiznali i lékaři, že, a zase, všechno souvisí se vším, ano. Že ty Ukrajinci a ty děti, kteří teďka, které půjdou do školek a do prvních tříd a do škol, vůbec do dalších tříd, tak na rozdíl od českých dětí nemusí být očkovány. To je zajímavé. Český dítě ti nevemou do školky, pokud není to povinné očkování, nebo do školy. Ukrajincům tady, pardon, generálně nemusí být očkovaný. Teďka jsou už několik desítek případů, kdy ty Ukrajinci jsou opravdu nemocný chorobama, které se tady už nevyskytují. Třeba tuberkulóza, otevřená tuberkulóza, nebo záškrt. Jo, to všechno je tady bylo vymizené. A podle mýho názoru to je všechno souvisí i s tím, že právě v době, o které oni museli vědět, kdy bude potřeba a nahrne se sem 600 tisíc nebo 500 tisíc nových státních pojištěnců, kteří nikdy nepřinesli jedinou korunu do českého rozpočtu, takže za ně bude stát muset platit pojistné zdravotní, tak oni ještě snížili pojišťovnám na letošní rok o 14 miliard rozpočet. No, to je všechno úmysl. Ano, je to všechno úmysl.
Je to všecko úmysl. Souvisí to se vším. My tady budeme tak nebo tak brutálně, rychle, prudce chudnout. Všichni. Tohle se dotkne každýho. Kromě těch, tady jsou výjimky opět, jak to tak v totalitních režimech bývá, vazalů, oligarchů, no a jejich posluhovačů. Ano. Ty dostanou možná trošku něco víc, ale jinak tady opravdu dochází a bude docházet k masivnímu vychuzování obyvatel a to je záměr. To je prostě záměr. A zase před 8 lety jsem v pořadu, ještě na minulém rádiu, proto to není v archivu, četl ty materiály z těch amerických alternativních médií, kdy byla svoboda slova, ještě naprostá, teda už ne naprostá, ale byla ještě mnohem větší než teď, i u nás. Takže tam se právě jako jedna z hlavních tezí, který prohlašoval Bill Gates, tak teď jsem měl na jazyku Clintona, Bill Gates, Clinton patřil do té party, že tady dojde plánovanému schudnutí světa. Ano. Takže nejenom tady v Evropě. Ono se to bude chudnout všude na světě, protože to je naplánovaný. A teď si musíme úplně na závěr říct ještě jednu věc. Mě se ptají lidi, pane kapelane, proč se ti lidi nezbouřejí, když tohle je úzká skupina lidí? Protože tahle úzká skupina těch globalistů, toho nového světového řádu, tak drží 98% veškerého majetku na zemi. Ano, je to tak. 98%. To znamená, oni mají neuvěřitelné množství peněz a když by se jeden stát, například Česká republika, až tady nebudou moc dát lidi, co dětem na talíř, například ve Spojeném království už je asi 3,7 milionu lidí, kteří mají peníze jenom na to, že jednou denně jedí obden. To znamená, pomalu umírají hladem. Takže oni mají peníze na to, že kdyby byly bouře, takže ty zaplacené ozbrojené složky, a je jedno jaké, si s nimi poradí. Proto Macron a Merkelová ještě, Scholz v tom pokračuje, chtějí urychleně utvořit ekvivalent a NATO evropskou armádu. A jestli se, Zdenku, pamatuješ na videa z žlutých vest, ano, tak tam už jezdili ty vojenské transportéry nikoli s francouzskou značkou, ne, ale s tím hadrem Evropské unie. Ano, protože Evropská unie už má spoustu let, ona to není armáda, ale ona je to nějaká bojová taktická jednotka, která má tuším kolem 7000 členů. A je to právě pozbíraný z různých těch členských států, je to takovej myšmaš a to je to, co jsme právě viděli u těch žlutých vest. To znamená, že ty, kteří tam zasahovali proti těm Francouzům, tak asi francouzsky vůbec neuměli. Ne. To samé, kdyby zasahovali tady u nás, tak nebudou zasahovat Češi, kteří by taky nemuseli chtít střílet do vlastních lidí, ano, ale přijdou sem třeba Turci. Třeba. Jako v rámci, tak ty ne, ty nejsou v Evropské unii, tak řeknu jinak, Švédové. Například. Můžou, jo. Takže vážení přátelé, uteklo to ze Zdenkem no, jako voda. Rychle, to je. Vy můžete po přestávce psát SMSky na dotazy k tomuto tématu dneska, co jsme tady probírali. Budeme pokračovat, ještě tady máme jedno téma. Jo, budeme. A volat, teda psát na telefon 731 720 756, je to číslo do studia Beta. No a ve čtvrt na 9, my teď si ještě popovídáme o jednom tématu, ale potom už bude prostor pro vás, ano, tak budete moct i volat přímo do vysílání. Takže, vážení přátelé, my si teď se Zdenkem dáme 15 minut přestávku, vy si udělejte kávu, po případě čaj, nebo si nalejte dobrý pivo, jo, dokud na to ještě máme. Ano. A vy, kteří kouříte, si běžte zapálit a vy, kteří žijete asketickým způsobem, tak si můžete jít zacvičit. Takže za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám u nás ve studiu Beta Zdenka Chytu ze studia Berlin. Zdenku, víte ještě jednou. Jo, děkuju, Vladimíre, zdravím ještě jednou tebe i naše posluchače.
Tak já jsem říkal před přestávkou, že máme ještě jedno téma. Ono je trošičku rozvětvenější, ale je velice důležité. Tím prvním tématem jsou volby do příštího europarlamentu, které Evropská komise v podstatě připravila takovým způsobem, aby byly eliminovány všechny frakce v Evropském parlamentu, které jsou opozici. Jo, jestli k tomu máš, já... Tak tam nejde jenom o to, aby byly eliminovány. Ale aby se nedostali. Tak, to je samozřejmě správně, ale ještě ke všemu, tyhle nový pravidla naprosto znevýhodňují malý politický strany, nebo menší politický strany a malý členský státy. Státy, přesně tak. Takže v podstatě tím oni si pojistili opět tu absolutní moc. My tady sledujeme podvody volební už dlouhodobě. Takovej nejvýraznější byl za poslední dobu samozřejmě ten americký, ten se nás teda vysloveně jako voličů moc netýká, ale to byly prezidentské volby. No ale tady nám posvětil ústavní soud ten koaliční podvod, protože kde je tady potom nějaká spravedlivá soutěž politických stran. Takže a vlastně to, co teď vymyslel Brusel, a nebyla to jenom Evropská komise, bylo to samozřejmě společně s Evropským parlamentem, kde bohužel sedí většina eurohujerů. No tak ti tomu nasadili teď korunu. A takhle oni utahujou. Tak bych to upřesnil, protože promiň. Navrhla to Evropská komise, protože Evropský parlament není zákonodárný. Ne, ten to ale schválil. Ten to musí schválit, ano. A ten to samozřejmě schválil, ano. Ale ten poput vyšel od Evropské komise. Tak. Ano, to je samozřejmě naprosto správně. A v podstatě se jedná o to, že se tvoří ty společné kandidátky mezinárodní. Tak, to je důležitý. Takže my budeme volit třeba Němce, kterého tady vůbec neznáme. Ne. A naše kandidáty, třeba doktora Davida, by měli volit Němci, který ho tam vůbec neznají. No, nebo Španělé. Nebo Španělé, no. Takže takhle si to vymysleli. Mm-hmm. Tady je obrovský riziko a samozřejmě, protože už jim vidíme pod ty pařáty, tak já to řeknu, jak vlastně proč to takhle udělali. Protože jsou tady opravdu velice silný ty politické neziskové organizace, který v podstatě mají, řekněme, pod sebou spoustu lidí a nebavím se o České republice, ale o Evropské unii a o těch členských státech jako takových. A samozřejmě není problém, třeba když jsme u toho Německa, tak aby Němci, nějaká německá ta NGO mobilizovala a nebo i finančně motivovala, oni na to peněz mají dost, několik tisíc lidí, na Českou republiku to bohatě stačí, aby tady prostě dali nějakému českému ODSáckýmu, pirátskýmu nebo já nevím, jakýmu kandidátovi hlas. Oni to udělají. Takže tohleto je obrovský nebezpečí a já bych řekl, že obrovský legislativní sevinstvo, který vůbec z Evropské unie vzešlo. Zkrátka, Evropská unie se už netají svým fašistickým směřováním. Přesně tak, je to naprosto fašistický. A další problém, vážení, který... Já vím, že se bavíme o věcech, které nejsou příjemné, ale jsou to věci, které se dějí. Paní Ursula Leinová, jo, to, že jinak se nedá nazvat, ano. Tak ona prohlásila, že stále ještě existuje v Evropské unii více než 100 milionů lidí, kteří odmítli v té první šílenství akci se nechat očkovat. A doporučila jednotlivým státům, aby na bázi dobrovolnosti donutila těch 100 milionů Evropanů, aby se nechali taky vovočkovat a samozřejmě, aby potom nesli ty následky. Ano. A jakmile tohle prohlásila, tak najednou se tady objevil tady případ opičích Neštovic, tamhle druhej, už se o tom píše a už takhle pomaličku začínají připravovat
si půdu proto, aby na podzim to vzniklo masivně, a oni nás zase zavírali doma, lockdownovali a cpali do nás ty sajrajty. Nehledě na to, že už před 2 lety prohlásil Gates údajně, já jsem to nikdy nedohledal, ale někdy jsem to četl na nějakém to, že v roce 2022 na podzim přijde velká pandemie právě těch opičích neštovic. Takže to je zase předpovězený a zase ta skládánka zinku. Četl jsem vyjádření firmy Pfizer, že samozřejmě oni jsou na tuto pandémii v uvozovkách připraveni a mají na to vakcíny. Tak, tady je potřeba říct pár souvislostí. Za prvý, Německo nakoupilo vlastně na začátku tohoto roku vakcíny na až do roku 2019 a je zajímavý, že netrvalo dlouho. Počkej. Pardon, 2029. Tak. Já se omlouvám. 2029 a je zajímavý, že v České republice tuším, že se taky nějak nakoupili teďkon vakcíny. Koncem dubna, kdy tady už nikdo nebyl nemocný téměř, tak ministr Urválek nakoupil vakcíny za spoustu milionů korun. Takže za prvý obrovský biznis, oni potřebují prostě Pfizera. Mimochodem ředitel Pfizeru byl taky v Davosu teď. Ano, byl. Za druhé, oni potřebují tu pandemii na podzim, protože zatím opravdu nikdo nemůže ze 100% jistotou říci, jak bude situace na podzim a zejména v zimě vypadat. A má to spojitost s tou energetikou a samozřejmě s dodávkami potravin a tak dále. Oni potřebují ty lidi nechat zavřený doma, aby se jim nebouřili v ulicích. To je potřeba si uvědomit už teď. A samozřejmě za třetí, jim se nelíbí, že lidi, že mají tady 100 milionů zdravých lidí, protože oni potřebují, aby všichni lidi byli nemocní, řekněme si to otevřeně, protože přeci jenom je jedním z těch bodů agendy udržitelného rozvoje je, že zaručí dostupnou lékařskou péči každému bez výjimky. No a pod to samozřejmě spadají ty vakcíny. Takže obrovský biznis a v podstatě obrovský, jako je to naprosto šílený, když to člověk si takhle vezme, jo, ale děje se to, prostě se to děje. A jak jsem říkal v té první části, už i normální lékaři začínají se těžce nebo silně vyjadřovat k tomu, jaký ty vedlejší účinky a vůbec jaký dopady ty vakcíny mají. A ještě jednu věc k tomu, jestli dovolíš, Vladimíre. Máme čas, protože tady moc SMSek není. Oni totiž mi začali chodit SMSky ze včerejšího pořadu. Aha. A začali mi chodit teď. Tak to je zajímavý. Jo, tady jsem teďka čet 2 nebo 3 SMSky, které byly, se vztahovaly ke včerejšímu pořadu. To je zajímavá anomálie, tohle co technická. No, ale ten Pfizer, ten teďkon požádal americkou FDA o licenci na vlastně produkci těch vakcín proti koronaviru pro děti vlastně ve věku od 6 měsíců do 5 let. A tam už se jako teda v té Americe je trošičku samozřejmě tam ti lidi jsou trošku jiný a tam jako proti tomu začíná být teda těžký odpor. Ale ono to zase souvisí všechno se vším. No tak jistě. Podívej se, jak je zajímavý, že v současné době se v krátké době objevily 3-4 případy masových vražd zbraněmi i útočnými puškami, česky by se to řeklo samopaly, mezi různými vrstvami obyvatel v Americe.
A teď, dneska jsem četl, že Biden už prohlásil, že je nutno změnit a zredukovat, myslím, že čtvrtý dodatek americké ústavy, který každému občanu Spojených států amerických dovoluje vlastnit zbraň. Proč? Proč to udělala Evropská unie ve všech státech, včetně nás? Protože potřebují, aby lidé neměli čím se bránit, kdyby se náhodou chtěli bránit a museli se nechat zotročit. Zdenku, vysvětli mi jednu věc. U vás, teda ne u vás, ale v Německu, kdyby člověk nesl s sebou velký nůž a zjistila to policie, tak bude stíhaný. Ano, za nedovolený ozbrojování. Jak je možné, že se tam nedávno objevil nějaký migrant, který vraždil mačetou? No, tak ono to, oni se tam objevují relativně často, ty útoky nožem jsou u nich jako věhlasný a jsou velice častý a prostě protože oni jako na to kašlou, jo. A, co dělají německé úřady? No, nic. Oni nedělají nic, protože oni toho ani moc dělat nemůžou, jo, protože nikdo si, tak říkajíc, nelajzne v podstatě přejít tu hranici, kdyby náhodou mohl být označený za pravicovýho radikála a nebo teda být osočený z nějakého rasismu a podobných věcí. A když jsme u toho, tak v Německu už začíná velice houstnout situace proti odpůrcům koronavirových opatření. Já jsem to dneska právě o tom napsal článek. Profesor doktor Sucharit Bagdy, který teda z Německa odešel, ale dlouho... Znám to jméno. Dlouhou Bagdy. Dobu tam byl, tak on teda je velkým kritikem té koronavirové politiky. On není žádný blbec, to jako říkám rovnou, on opravdu virolog je se vším všudy. No a teďkon, protože on samozřejmě kritizoval i a stále kritizuje tuhle tu koronavirovou politiku, tak prokurátor Šlešvicka holštýnská, nebo státní zástupce teda, tak dal podnět, jako ho vyšetřovat. Vůči antisemitským protižidovským výrokům, protože on údajně měl tedy se v souvislosti s izraelskou politikou koronavirovou dopustit tedy tohodle z toho trestného činu. Jsi dovolil kritizovat Izrael? Tak. Co se týče koronavirového šílenství. Tak a oni z toho hned udělali antisemitismus. To znamená, že v Německu už začíná těžkej hon na čarodejnice, jak se říká, a už je to opravdu politický pronásledování. A ještě jedna zajímavá věc, co jsem četl, tak Rusové teďkon nabízejí politicky pronásledovaným Němcům azyl v Rusku. Jo, protože Evropská nebo Německo nějak mělo vyzvat Rusy, že kdo je teda tam Putinem pronásledovaný, tak ať přijde do Německa. No tak přišlo ohromné množství uprchlíků politických z Ruska, celých 16 rodin. Jo, tak Rusko na to konto teda jako řeklo, že teda ať že můžou Němci taky. Reciproci. No, tak. Takže to je jenom pro zajímavost. Tak já tady vemu tu SMS, kterou tady máme, pak se budeme bavit o dalších věcech, protože tady máme další témata, které se můžou probrat. Tak, samozřejmě. Dobrý večer, pánové, děkuji za vaši práci. Mám dotaz. Je možné, aby v historii lidstva již někdy existovala podobná situace, že by si člověk řekl při plném vědomí, jsem člen končící civilizace? Děkuji za odpověď. Ema. Paní Emo, takových civilizací bylo hodně. Musíme si říct, co to je civilizace. To je určitá skupina lidí, států, vyznávající stejné principy života. Velice zkráceně mohl bych o tom hovořit díl, je to na další věci, ale taková civilizace skončila každou chvíli v historii lidstva. Podívejme se
A nebudu hovořit o těch starověkých, mimochodem, teď dnes v poslední době jsem začal psát první část nového cyklu, protože v neděli končí 28. částí cyklu z dějiny a vládci Ruska a bude pod následující neděle nový cyklus nejstarší říše lidstva a tam právě ty civilizace celé končily. Podívejte se, skončila civilizace řecká, která byla mému srdci nejbližší. Málo válčili poměrně, tak válčili samozřejmě, protože dějiny lidstva jsou dějiny válek, ale vyznávali spíš tu kulturní a duchovní sféru, skončila civilizace nástupem agresivních Římanů. Římané potom došli do stádia, kdy se dostali na vrchol, pak to šlo dolů, degenerovali postupně, no a přišli naprosto nevzdělaní a hloupí barbaři, kteří je vymydlili. Takže další, podívejte se, jak skončila indská civilizace, aztécká civilizace, jak skončili toltékové, to byly také civilizace. A vždycky byli ti lidé dílem vybiti, dílem pomřeli a dílem se asimilovali do té nové nastupující civilizace, která tady je. Takových civilizací bylo hrozně moc. Já si pamatuju ještě ze školy od pana profesora, kterého jsem měl hrozně rád na dějepis, na historii, Mareše, už taky je na pravdě božím, už dlouho, protože byl hodně starý, který nám říkal, současná evropská civilizace, prosím vás, to mi říkal, když mi bylo zhruba 21 let a je mi 73 pryč. Současná evropská civilizace je na vrcholu svého působení. Od této doby můžeme sledovat a budeme sledovat její postupný sestup a historicky zákonný zánik. Já jsem si tenhrát říkal, v 21 letech, mladý kluk, že jo, co to ten profesor říká za nesmysle. Paní Emo, my jsme toho teď svědky. Za jeden lidský život. A já si myslím, že v tom hraje obrovskou roli v podstatě za prvý většinový oportunismus a to, že lidé jsou na, v podstatě, jak ty říkáš, tý hodně vysoký úrovni. Jo? A teda většina i ekonomicky, protože většině lidí jako nic nechtějí. Samozřejmě, že máme i chudší vrstvy a tak dále, ale já se bavím o většině. A za druhý, i technologicky, protože dneska člověk může cokoliv vlastně už si pomoct, že jo, nějakou mašinou, strojem, počítačem a tak dále. A v podstatě tímhle s tím ty lidi degenerujou. Jo? A jdou samozřejmě dolů. Ale v těch lidech je zakořeněný, a hlavně to vidíme na těch mladých generacích, kdy oni si myslí, že ten blahobyt je automatický a že nekončí. A nikdy neskončí. Lidi ještě problém dnešní doby je ten, že spousta lidí, a my jsme se o tom bavili s Vladimírem před chvilkou o přestávce, má ještě spoustu náhradních finančních prostředků poschovávaných různě doma a to je utvrzuje v tom, že ono se to zase obrátí, ono to zase bude stejný, jako to bylo. No nebude. A bohužel na tohleto dojeli i právě Židé, kteří taktéž nevěřili tomu, že by je nacisti vozili někam tamhle do koncentračních táborů. Pan spisovatel Lahola napsal knihu, on ji prošel Buchenwaldem, napsal o tom Přežil, napsal o tom knihu Poslední věc, křestní jméno si nepamatuju, příjmení Lahola, a on tam napsal jednu větu. Ta věta se mi strašně líbí. Když Židům říkali doma, aby utekli, že se chystají, nebo že existují koncentráky s plynovými pecmi, do kterých je budou hnát a splinujou, tak tomu nevěřili. Tvrdili, nikdo nikdy takovou věc neviděl, tak to není. Když tu věc viděli,
bylo pozdě. Byli na cestě tam. Já jsem to četl v knize Továrna na smrt. A to bylo něco hroznýho. Teda, jako, jo. Tak máme tady telefon, tak já vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, i vám, pane Chytra, tady Aleksandr Kubíček z Holešova. Já bych chtěl jenom trošku ohledně té ekologie, jak pan Chytra říkal, že v Německu začínal zprovozňovat vlastně ty elektrárny na uhlí. A na to uhlí. Tak já bych řekl, že tohle bude asi ten nejmenší problém. Protože já jsem tak zaregistroval, že prý údajně začínají prý Němci aj zprovozňovat staré mazutky na olej. Jo? Což tohle, jestli bude pravda, tak tohle bude o hodně horší než vlastně ty elektrárny na to uhlí, bych řekl já osobně. Pokud tedy budou mít ten mazut kde brát, protože mazut je odpadní produkt při výrobě benzínu a nafty z ropy. A jestliže se tam nebude dovážet, takže nebudou mít mazut. Já jsem o tom neslyšel, ale můžu se na to zeptat, díky za podnět, nicméně oni zatím připravují je dát zpátky do provozu. Oni zatím, ty, co jsou odstavený, tak ještě do provozu nedali, ale připravují se na to, pokud by byl tedy ten nedostatek. A ještě jednu věc. Není to před tou ruskou krizí, rusko-ukrajinskou krizí, před tou válkou, v loni, před loni, tak začaly se projevovat ekologické, v době, kdy byla na vrcholu ta bláznivá holka Greta a ty její Greténi, tak se začalo v Evropské komisi uvažovat o tom, mluvila o tom taky nějaká ta evropská komisařka, myslím, že z Holandska nebo odkud byla, že by se mělo zakázat topení dřevem, protože dřevo je velmi škodlivé pro ekologii, pro klima, protože vyrábí to CO2. No a teď najednou už couvají s tím, že to dřevo je přece jenom trochu přípustné, aby měli ti lidi aspoň čím topit. A další věc u nás v České republice, mělo letos v létě skončit ty staré kotle a měly tam být úplně drakonické pokuty u těch starých lidí, kteří ty kotle mají na to klasické uhlí. No a najednou, díky tomu, co se tady teď děje, tak jsem četl výnos Fialovy vlády, že se konec původních kotlů odkládá o 2 roky. Ano, je to tak. Takže oni budou muset trochu couvat. Oni už couvají hodně. Já jenom k těm mazutkám, jo, nemám to nějakou podloženou zprávu, jenom jsem to zaslechl, tak nevím, co je na tím pravdí, že? Jo, jasně, oni s tím můžou počítat, samozřejmě, ano. To víte, že jo, ale já jsem si jenom tak říkal, kde ten mazut budou brát. Protože vemte si kolik, jestliže chtějí dovážet, tak oni Američani stavějí jako vsteklí ty lodě na kapalný plyn, to jsou ty lodě s těma nádržema velikýma, no a ty jezdí na mazut. A já jsem se někde dočetl, že aby zásobovali tím plynem, ono to je vůbec celý srandovní, protože Rusové prodávají plyn komu, kdo to se koupí, a já jsem dostal informaci, že se nakládají americké tankery na ten skapalněný plyn z ruského plynu a ty se vozejí takhle okolo a dováží se do západní Evropy a tam se prodává za americké ceny samozřejmě. Jo. Takže víte, kolik ty lodě, kterých bude muset být strašná spousta, kolik sežerou mazutu? A to Krétu nebolí? To asi ne, to asi nebolí to tohle zno. Přičemž ta loď, ten mazut je největší svinstvo, který vypouští nejvíc toho sajrajtu do ovzduší a oni tady budou říkat, že musí vybít prasata a krávy, protože hodně prdějí. Tak jo, díky moc za zavolání. Dobře, dobře. Taky moc krát děkuji. Mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou. Tak, Zdenku. Teď by mě zajímalo ještě jeden věc, protože já znova říkám, můžete se ptát, diskutovat, jako teďka pán posluchač. Zajímala by mě jedna věc.
Tady u nás se v podstatě hovoří o tom, že by měly být zvýhodněny ceny elektromobilů. Já jsem nedávno viděl hřbitov elektromobilů v Francii, který jezdil jako taxíky nebo nějaký ty dopravní malí, ty kurýři a tak dále. A ty byly totálně zničený, protože za 2 roky provozu jim odešly ty baterky a nevěděli, co s tím. Takže to bylo takové letiště plný stack aut, který byly takhle, co, jak se na tohle tu elektrifikaci elektromobilistů dívají Němci. Jako myslím lidi. Tady u nás většině, u většiny populace říkají, že to je kravina. Ona to je zase velmi dobře promyšlená záležitost. Tak samozřejmě, no tak Němci, tak ty to většinově podporují, protože zatím vidějí tu ekologii. Tam prostě u těch Němců je problém většinou ten, že jim člověk argumentama s nima nepohne. Jako když jim člověk řekne, ale ty autobaterie, litium, těžba, tolik vody, není na, to, na recyklaci, nejsou technologie a tak dále, tak oni ne, jako to, oni z tebe udělají hned nepřítele číslo 1, jo? Protože s tím jejich ideologickým pohledem ty prostě nesouhlasíš. Ale jsou tam samozřejmě normální lidi, kteří jsou, řekněme, hotoví z toho, že by měli skončit ty benzíny a ty nafty. Ono se to stejně jen tak nestane, protože například taková Audi, tak ona tuším od roku 2024 nejdřív tato automobilka jako prohlásili její představitelé, že teda přejdou už jen na elektroautomobily. No, ale je to pár měsíců dozadu, kdy zase otočili a řekli ne. My jsme si nechali zpracovat analýzy, zejména na dieselový motory, no a my tady budeme produkovat nový ekologický dieselový motor. Ano, a s tím přišel i Volkswagen. Ano. Tak máme tady další telefonát, takže já ho vemu. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžeme si povídat. Pane Kapal, já vás zdravím i kolegu. Jestli pak jste slyšeli o tom, že já jsem to dotočil před čírem, bylo to na Prima News, a tam bylo napsáno, že Evropská unie na 35 let se vydrží plynem z vidličních ložisek, největší ložisek, který je v Polsku. My vám strašně špatně rozumíme. Ještě jednou. Strašně špatně rozumíme. Tak povídejte. Jestli jste slyšeli o tom, minule předvčírem jsem četl na Prima News, teď mě slyšíte dobře? Ano, jo, teď líp. Předvčírem jsem četl na Prima News zpráva, že Evropská unie na 35 let má zásoby plynu, a to břidličního, a největší ložiska jsou Polsko, Francie, Rumunsko. Jestli pak tomu člověk má věřit taky. Víte, oni ten břidličný plyn je i u nás v České republice. Jsou tady dokonce velký ložiska. A já když jsem se hovořil a budu se o tom bavit příští týden s odborníkem na energetiku panem inženýrem Hinkem Beranem, ale ono to naleziště je jedna věc a vyrobit zařízení, aby z toho z té země vydobývalo ten břidlicový plyn, to frachovací zařízení, tak ono to je dost náročně finančné, je to náročné energeticky a trvá to dost dlouho. Takže oni sice ty zásoby mohou mít, ale na druhou stranu by museli nejdřív postavit to, co dělali Američani. A teď vám řeknu ještě jednu věc. Největším výrobcem Ameriky, v Americe frakovacího plynu, jestli se nepletu, tak je stát Kalifornie. A tam zjistili, že díky tomu, nebo zásluhou tohoto frakování, této těžby, tam je ročně 6,5 tisíce malých zemětřesení. Zaznamenávají to seismografové. A vědci varují, že jak se to tam bude kutat,
Takže tam může přijít nějaké velké zničující zemětřesení vyvolané právě tou těžbou. Takže ono to všechno má své proti a pro. Ale já nevěřím, že by teď nás čeká, aspoň tak, jak říká Evropská komise a Němci a naši, teď nás čeká zavření všech ruských komodit, těchto těch energetických. Co budeme dělat do té doby, než se postaví tyhle ty fabriky, to už nikdo neříká. Ale to já si myslím, že oni jsou jak iluzionisti prostě, jo. Tohle to je nelogický úplně, jo. A sice dali to do zpráv, ale je to nereální. Já jsem čest taky o tom, že někde v té Americe, že to není vůbec jako v majetku státu, ale jsou to soukromí společnosti. Ano, ano. A stát je musí dotovat, protože to pro ně je hrozně náročný finančně. Ano, dotuje to stát a dotujou to v podstatě daňoví poplatníci, ano. Ano. Tak jo, díky, mějte se. Mějte se, naschle. Naschle. Tak já se podívám, jestli tady nebudeme já bych, mít. Já bych tomu jenom povídej. Doplnil, že to frakování má ještě jednu obrovskou nevýhodu a to je, když se vlastně frakuje, tak dochází i k těžké otravě spodních vod. Ano, ano, jo? Ano. A tak já si nedokážu představit, že by to právě na evropský poměry vůbec někdo byl schopnej povolit. Takže to tak, jenom jako dodatek. To bude na tebe. Mm-hmm. Dobrý večer, zajímalo by mne, jak je možné, že v Německu se podává víc zpráv než u nás a dokonce, moment, i nepříjemné zprávy, které u nás neuslyšíte. Děkuji za odpověď, Zapletalová ze Zlína. Mm-hmm. Takže paní Zapletalová, poslouchejte Zdenka Chytru. Tak ono to má několik důvodů. První důvod je ten, že Německo je mnohem, mnohem větší samozřejmě než Česká republika a těch, řekněme, zpravodajských nebo těch novin a zpravodajských webů a televizí zpravodajských je tam mnohem víc. A je mezi nima konkurence. A samozřejmě oni chtějí taky nějakou čtenost, což jim přináší logicky peníze, takže tím pádem produkují, aby prostě jo, v rámci toho té soutěže, jak se tomu říká, prostě měli, získali co nejvíc peněz, třeba na reklamách a podobně. Takže to je první důvod. No a druhý důvod je ten, že protože těch médií je tam tolik, tak jedno se soustředí víc na jednu oblast, druhý víc na druhou oblast, třetí víc na další oblast. A další důvodem, a to je bych řekl tím posledním, je taky fakt, že Německo je hodně, hodně koncentrovaný mediálně i na tu zahraniční politiku, což u nás je velice potlačovaný. Jo? A víme všichni už dneska proč. Takže z toho důvodu se tam právě člověk dozví i víc věcí. Například teď, když byl Davos, tak spousta eurohujerů, sluníčkářů a těch šílenců, tak vám dneska ještě je schopno říct, že Světový ekonomický fórum a summity v Davosu jsou konspirační teorie. Veřejnoprávní ARD každý den vlastně přinášela zprávy, samozřejmě ty, co se hodějí. Ano, z toho a ty, co Davosu, bylo dovoleno pustit. Ano, a ukázali tam Švába normálně naplno, jo, Scholze v Davosu, pustili tam ten jeho příšerný projev, kdy už jsem jenom čekal, že vyhlásí Rusku válku, jo, takže je to daný těmhle ctím. No a tady u nás máme na druhou stranu největší informační médium, pořád nejvíc sledované je Česká televize. Hmm. A Česká televize se může úplně vykašlat na nějakou konkurenci, protože za prvé, tady žádná konkurence není. Ano. Uvědomte si jednu věc. Tady je jedna, dvě agentury, které zpracovávají veškeré informace a přebírá je jedna televize od druhé. Uh-huh. Já když jsem se ještě díval na ty zprávy, tak jsem si, protože jsou posunuté, tak jsem najednou viděl naprosto stejnou zprávu, tedy natočenou, na televizi Prima, která začínala dřív, no a pak byla na České televizi a nakonec jsem ji viděl na Nově.
Takže tady nemůžeme mít konkurenci. Oni ty komerční televize, ty dostanou ty svý reklamy na ty pořady, co točejí ty kravoviny. No a Česká televize, když ta od nás vybere 7 miliard. Tak. Jinak jenom takovou zajímavost, ve Francii teďkon to vypadá tak, že tam úplně budou zrušeny televizní poplatky. Naopak Němci je chtějí opět navyšovat. A v Čechách taky. Ano. Teda v České republice. Ano, protože tady už vyzvával ředitel České televize, on se jmenuje Dvořák, tak že Česká televize řadu let nezvedala poplatky a že by jsme to mělo zvednout. Přičemž, ale teď jsem četl, Zdenku, že Česká televize bude naopak za 7 miliard ročně, který mám, přičemž asi 6 miliard jsou poplatky a 1,5 miliardy jsou reklamy. Plus něco ještě z Unie jinde. A něco jinde z Unie. Ano, a musí poslouchat Unii. Tak, že budou rušit nějaké pořady. A budou, chtějí zrušit. Ano, chtějí zrušit té trojku a dokonce chtějí rušit nějaké sportovní přenosy. Tak mezi námi řečeno, ten sport už dneska není sport. To už je čistě jenom globalistická show a politická záležitost, protože, co si budem povídat, no já už na sport nekoukám, protože to nemá cenu. Tak vemu další telefonát. Vydržte chvilku, dobrý večer. Tak, dobrý večer. Povídejte. Jen si vás tam potišejí. Prosím vás, mě zaujalo to, jak jste říkali o těch zmanipulovaných volbách. Jmenuji se Pavel, jsem z Frýdku a chtěl bych vám říct takový můj zážitek a ve mě to celou dobu hlodá a já to prostě musím říct. Tak to řekněte. Já jsem v lednu mluvil s jedním velice dobrým kamarádem, který se angažoval v ODS. Jo, dneska už je v zastupitelstvu a byl jsem si u něho potvrdit, že jsem dobře pochopil to, co vyvedl celému národu pan Rychetský. Tak mi říkal, že ano a že se nemám bát, že to všechno dobře dopadne. A to byl leden. A zase to ve mě hlodalo a byl jsem u něho potom v únoru. Ať mi to vysvětlí, jestli jsem to dobře pochopil, jestli to myslí vážně, jako že ty volby budou úplně zbytečné. A on tak neřekl nic, ale jen tak se na mě divně pousmal a pokýval hlavou, že ano. Byl jsem týden před volbama za ním, jestli to myslel opravdu vážně. Tak zase jenom pokýval a že ano. Byl jsem za ním po volbách, jo, a ještě mi říká, byl jsem za ním po volbách a pak už to z něho vylezlo, že vlastně jim nevyšla ohledně toho matematického modelu, který měli udělaný, jim nevyšla jenom jedna jediná věc. A to taková, že oni počítali s maximálním počtem propadlých hlasů mezi 500 000 a 750 000 lidmi. A tím, že propadlo 1 000 000 hlasů, tak se stala ta jedna jediná věc, která jim nevyšla, a to je to, že Babiš má 72 lidí v parlamentu. Protože kdyby to bylo pod těch 750 000, tak on by ani neměl největší klub na sněmovně. Takže by jim to smetl by je úplně totálně z kurtu, celou opozici. To je jediné, s čím se přepočítali. Protože měli na to matematický model od samého začátku, všechno bylo domluvené. To jistě, to jsme viděli, ano. Takže ať mi někdo říká, že to tady není zmanipulované, protože jednou se tam jednou, a to mě mrzí, že pan Okamura se z toho vyvlekl, kterému moc fandím, ale někdo se ho ptal, ať řekne, co se stalo s těma hlasama po volbách, jestli půjdou přepočítat. Už si přesně nespomínám, jak se z toho vyvlekl, ale prostě bylo to bez odpovědi. Já vám to řeknu. On řekl, že při posledních volbách požádali, vznesli stížnost a požádali o přepočet hlasů a nebylo jim vyhověno, takže teď zjistili, že kdyby to udělali znova, takže by to dopadlo stejně, protože oni dali stížnost normálně na ten soud v roce 2017 a nebylo jim vyhověno, protože to nebylo v politickém zadání. A on to řekl právě, že to nepodávali, protože by to nemělo stejně žádný smysl. No ještě, rozdané karty jsou předem. Přesně tak.
Jestli bych mohl ještě odbočit maličkost, protože sice jsem absolutně dinosaurus u počítače, ale jelikož umím trošku ty slovanské jazyky, tak hodně sleduju polský YouTube a byly tam zajímavé věci, jakože v tom stylu, že přece i v Německu se ruší ty uhelné továrny, doly a tak dále. Ale ten odborník, co tam byl, říká, ale je tady maličký rozdíl. Oni je zaplombujou v tom Německu, proto je teďko můžou odplombovat. Takže v tom Polsku a u nás se ty doly zatápí a ruší. Ano. A ano. To je ten obrovský problém. Ano. Máte pravdu, přesně tak. A ještě jedna maličkost, jak jste hned začínali ten pořád, už jsem na to čekal, a vy jste tam řekli, že nerozumíte tomu, proč ten Katar si klade tady ty podmínky pro to Německo, aby to nemohli přeprodat a tak dále. Jako díky pana VK se mi nějak rozloupal mozek poslední 3 roky a já si myslím, že je to úplně jednoduché, proč ta podmínka tam je. Protože oni potřebují dokopat Českou republiku, aby se stala jednou z vazalských oficiálních republik Německa. A pokud oni to takhle zdůvodní, že pokud my přistoupíme na jejich podmínky a staneme se jakoby členem Německa, tak oni nám bez problému přece ten plyn můžou dodat, ne? Ale to tak nebude. Ne, to je úplně jiný plán. Prosím vás, Evropská unie od samého začátku si vytkla cíl a směřuje k tomu od samého vzniku, který vznik Evropské unie a jejich podmínky a směřování dělali bývalí nacističtí ideologové, němečtí nacističtí ideologové, a tam byl jeden jediný cíl, Spojené evropské státy. Takže oni nebudou uvažovat o tom, že by sežrali Československo nebo Českou republiku jako další spolkový stát Německa. Tady se všechno směřuje k tomu a všechny ty výroky té Evropské komise, co tady o nich mluvil Zdeněk, tady všechny tyhle ty normy, které musíme přijímat, všechno to spěje k tomu, že by se zrušily národní státy a stalo by se, a říkají to veřejně, ano. A vznikly by takzvané euroregiony, kde by nebyla vláda, byly by to spíš jako takový, podle ruského vzoru, gubernátoři nebo guvernéři, ať se to nazývá. Já to řeknu německy frvalteři, frvalten, správci. Správci, přesně tak. Takže to k tomu směřuje Evropská unie. Ne k tomu, aby Česká republika spadla pod Německou, já nevím, 18. stát, nebo kolik jich tam mají. Ano, no. Ale já jsem měl na mysli, že to je přesně to, co jsem řekl. Pokud by toto byla už oficiální verze České republiky, tak by Katar s tím nemusel mít problém, jakože to Německo nepřeprodává, ale posílá to v rámci svého území. No, to v rámci území Spojených států evropských. Tak. Ano. Jenomže k tomu ještě nedojde. Zatím situace nenazrála, protože jsou tady státy, které se tomu vehementně brání a mají ještě zatím právo veta, takže jestli se to stane, já nevím, za 10 let nebo za 5 let nebo já nevím, za jak dlouho, tak to neřeší vůbec žádný problém, protože ten problém nastane teď. My teď budeme potřebovat ten plyn a my ho mít možná nebudeme. Já vám rozumím, právě z toho titulu myslím jenom v rámci České republiky. Jo? Mě nezajímá, jestli tam bude nějaký Španěl, Ital, to je mi úplně jedno. Já chci, aby Česká republika vzkletala a měli bychom ty základní věci, na které jsme si zvykli. Já si nevěřil, že budu po komunistech někdy vzpomínat. A je smutné, že nám to tehdy někdo lépe neměl ten čas vysvětlit a bylo to tak dobře zmanipulované. Díky estebákům a všeho, že jsme to nepochopili, do čeho nás to vlastně tlačí. Tak já vám musíme skončit, protože už nám končí vysílací čas. Dobře, moc krát děkuju, chlapi, jste super, držte se, aspoň nějak si člověk může vydechnout psychicky. Děkujeme moc. Pěkný večer. Na shledanou. Jenom připomenu, Zdeňku, že až přečtu, teď jsem začal číst knihu Jiřího Kobzy, každý úterý a čtvrtek, z kůží na trhu. A až to přečtu, tak budu psát knihu profesora Oskara Krejčího Sametová revoluce. Je to velmi zajímavá knížka, není to velké, jako dlouhé, protože Oskar Krejčí byl poradcem premiéra Adamce.
a byl u všech těch jednáních a velice pravdivě a otevřeně o nich píše. A člověk, který v tom do té doby nebyl honěný, tak nestačí zírat. Mm-hmm. Bylo to zkrátka připravený. Tak, Zdenku, co no, k tomu říct? Já se na tu knížku těším. Uvidíme, třeba se spousta lidem ještě otevřou oči. Tak ono stejně tak nebo tak, protože ten vývoj jako spoustu lidí donutí. Faktem je, že ta kniha vyšla k 25. výročí listopadových událostí, takže už je to 7 let starý, ale ono to platí furt, jo. Že jo. On tam jako navazuje, Oskar Krejčí tam navazuje na před 7 let otázky, že jo, před 7 lety, takže samozřejmě nenavazuje na současnost, ale je to velice zajímavý a jakmile přečtu tu knížku Jirky Kobzy, tak se do toho dám, protože to je, bude velmi zajímavé čtení. Super. A já jenom poslední dovětek, když jsme se bavili o těch Spojených státech evropských, to je strašně důležitý, tak v té koaliční smlouvě německé vlády tak vysloveně mají závazek, že docílí za jejich vládnutí teďkon právě toho těch Spojených států evropských. Německá vláda to má jako závazek v koaliční smlouvě. Takže pozor na to. A protože Německo vládne Evropské unii, tak samozřejmě. Tak není co řešit. Ano. Vážení přátelé, znova jsme říkali fakta, která jsou, a znova jsme říkali fakta, která se špatně poslouchají. Jenomže Svobodné rádio tady je od toho, aby jsme říkali pravdu, a ta pravda je mnohdy a v této současné době spíš pravidelně bolestná. My nemáme zájem strašit lidi. My nemáme zájem roznášet nějakou, řekl bych, beznaděj. My máme zájem informovat o věcech, o kterých se jinde nedozvíte. A protože tady není dobrá doba, není tady dobrá situace, tak ani ty zprávy a informace nejsou příjemné. A tak na závěr, abych řekl něco příjemného, tak vám řeknu velmi dobrou informaci. Ať se Evropské komisi a Německu ať dělají, co chtějí, tak stejně nezabrání tomu, že tady máme léto. Je to přesně tak a je to super. Vážení přátelé, já se s vámi loučím. Děkuji Zdenkovi, že svážil cestu sem k nám do studia. No a těším se někdy příště opět naslyšenou. Pěkný večer a naslyšenou.